Ahoj studenti, tady Katka, lektorka češtiny pro cizince a to je Juan Salvador, tučňák z Patagonie. Podíváme se na řadové číslovky. Kolikátý, nultý, první, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý, desátý, dvacátý, třicátý, čtyřicátý, padesátý, šedesátý, sedmdesátý, osmdesátý, devadesátý, stý. Víte, kolikátý je tento Juan Salvador? Kolikátý je? A víte, kolikátý je tento Juan Salvador? Co myslíte? Napište do komentáře. A zopakujte si řadové číslovky. Mějte se hezky. Ahoj!